Jo. Jste připraveni, jo? Družstvo, pozor! Nástup! Vyrovnat. Vedle mě. Tak. Dejte levej loket v bok. Levou ruku v bok. Vyrovnat. Takhle ručičky a pokud se takhle přibližovat tím. Ne, nebylo to zapít, bylo tam o. Jo? Jenom jednu ruku. Musíte se napojit vždycky na toho druhého. Ondra nemá. Úplně přesně. Tak. Tak, ty máš jenom tak, jednou, dobrý. Dobrý. Tak. Tak. Noví požárníci, já vás vítám na dnešním dětském dnu v Břehově. Doufám, že se budete všichni dobře bavit, že budete poctivě soutěžit a že si vysoutěžíte nějaký hodnotný dárky. Pak následuje občerstvení a pak ještě dostanete jednu tělocvičnou zábavu. Nakonec. To je taky Překvapení. Teď se přesuneme na stanoviště, kde budete soutěžit a poctivě a přeju vám hodně dobrou, veselou zábavu. Tak, můžeme jít pochodem vchod. A počkej, ale pochodem, takže pěkně tamhle... Za mnou. První a budete pochodovat. Tak jedem. Další hasiči vyhráli